No Marku, důležitý zápas o první místo jsme zvládli. Výhra 3-0, tak tvoje hodnocení? Tak jo, výhra je 3-0, ale tak jak jsme to věděli před zápasem, jo, Opava B, strašně silné mužstvo. Kluci jsou fotbaloví. Šli za nějakým svým cílem, tady jsem se byl s trenérem a chtěli postoupit nebo chcou postoupit do té třetí ligy, tak mají tak jak ty nějaký takový cíl jak my. Tak jsme věděli, že to bude prostě boj, že to bude nákrev, jo. My nakonec jsme, myslím, vyhrali zaslouženě. Měli jsme víc golových šancí, i když oni potom měli vyloučeného hráče, ale my do té doby, oni prvních 10-15 minut byli na baloně silnější. Ale my jsme s tím záměrem šli, že my jsme věděli, že hrajou na tři obrance a že budou mít ty kraje volné. No. Máme, já tvrdím, že máme na standardně rychlé hráče na tuhle soutěž, jo. Jestli je to Molitoris, jestli je to Klement z té strany hrajou, takže jsme chtěli využít ty kraje, no a nechat je spíš hrát a jít do rychlého protiútoku a z toho je trestat. Zdálo se mi, že oni byli malinko přemotivovaní a nakonec možná to byl klíč k tomu zápasu, tam přišlo poměrně brzké vyloučení. No, my jsme si to všimli už v rozcvičku, už jsem to říkal klukům v rozcvičku, oni byli úplně nažavení, byli už tady jak přijeli, jo, už ti kluci byli, že a věřili si, že to zvládnou, jo, že jsou lepší, protože já jsem upozorňoval, že oni snad 4 zápasy nebo 5 zápasů neprohráli, nebo 4 zápasy neprohráli a vždycky byl poločas 0-0 nebo prohrávali 1-0 a druhý poločas dokázali otočit. Jo. Oni jsou totiž na také vlně. Oni dávali, vyhrali 1-5, 5-0, 1-3, 4-0, jo. Ale vždycky byl poločas, že buď prohrávali nebo remizovali a dokázali to v druhém poločase otočit. Jo. Takže oni byli, jsou na také dobré vlně, no, ale musím říct, že mi tady ti kluci jdou taky za svým cílem, jestli tu přijdou kluci z A-mužstva, což my neděláme s trenérem nebo s realizačním týmem a mužstva nějaký velký, zas až velký rozdíl, jestli je to a mužstvo, b mužstvo. No my tady jedeme prostě v obou kategoriích za svým cílem a jak já říkám a tvrdím to tady celou dobu, ta pohoda, která je v a mužstvu, se odvíjí tady v b mužstvu. Ti kluci tady prostě přijdou tady rádi hrát a musím jim poděkovat a prostě oni to neberou, že jsou za mužstva. Oni to prostě berou, že jdou hrát za Karvinou a za tu Karvinou jdou bojovat a prostě dřou. A tady ten kolektiv mezi Ačkem a Bčkem je velmi dobrý, jo. To je, a odraží se to i na těch zápasech. Co aktuálně znamenají ty 3 body náskok právě na Opavu B? No, ještě to neznamená vůbec nic, no, ještě je to daleko, že jsou 4 kola, to je akorát je to jedno, že můžeme jednou zaváhat, jo, ale my zaváhat nechceme, jo, a vidím na to odhodlání na těch klukách, jakože zaváhat nechceme, že chceme prostě na obou těch polích uspět.